Starosti, já vás vítám u 13. dílu z naší Gold Series, no a zároveň i posledního videa z tohoto kalendářního roku. Ne, nemusíte se děsit, není to ani konec Gold Series, ani konec prostě, jakože třeba poslední video, to vůbec ne, akorát, že poslední video z tohoto kalendářního roku, takže bych vám teď tady hnedka na začátku chtěl popřát hodně štěstí do nového roku 2017, ať je pro vás lepším rokem, než byl rok 2016, což u mě asi nepůjde, protože mi se v roce 2016 povedlo fakt úplně všechno, co jsem si mohl přát. No ale vám to přát můžu, no a žijte co nejlíp se dá, využívejte všechny příležitosti a asi tak prostě, žijte naplno. Dobře, to by bylo moje poselství k vám, no a zároveň ještě než začneme hrát, tak bych vás chtěl bych vám tak jako nastínit budoucnost tohoto kanálu, respektive co nás čeká v následujících měsících minimálně. Ale nemusíte se bát, nejsou to žádný výrazný novinky, žádný výrazný změny. Jde akorát o to, že Gold Series teda teďka na Silvestra bude myslím ještě akce a já už budu mít penízky, snad teda, doufám. Takže dobiju houbičky, jak tady na S28, tak tady na S15, no a Gold Series bude pokračovat až do doby, dokud nedám zabijáka a po zabijákovi tu Gold Series ukončím, protože, nebo pravděpodobně ukončím, protože mi se nebude chtít štvát s těma s tím prostě 13. patrem, nebo jak se to jmenuje, myslím, že to je 13. patro, že jo? Ne, sídlo Player Games, já jsem vůbec sídlo Player Games. Takže s tím se fakt jako chtít štvát nebudu, abych tady prostě měsíc jel na goldy a pak dal jedno podzemí, možná měsíc, možná taky 2 měsíce, 3 měsíce, to mě fakt bavit nebude, takže si myslím, že po toho Belzebos to bude taková ideální hranice, uvidíme, třeba se nám ho podaří zdolat do levelu 200. Všechno je možný, víte, že za zabijákem to taky bylo celkem dobrý výkon, takže uvidíme, jak to bude. No a po konci Gold Series bych chtěl začít hrát na novém serveru a to naplno. To znamená, buď pokud to stihnu, tak na V15, což by bylo takový krásný symbolický, že bych hrál na V15 a na S15, to by bylo fakt pěkný, ale pokud bych to náhodou nestihl, ještě bych nadostačenou tu Gold Series a třeba bych prostě měl toho hrozně nějaký fofr ve škole nebo tak něco, nějaký osobní problémy, tak bych začal hrát až teda na V16, ale rozhodně jeden tady z těch serverů chci ho hrát naplno a chci ho i točit naplno, to znamená streamovat z toho serveru, točit z toho serveru a pokud nebudu moc točit ani streamovat, tak aspoň dělat videa s hudbou nějaký jakoby timelapsy, abyste prostě věděli o každý věci, co já na tom novém serveru udělám. Ještě polemizuju, jestli bude fanouškovský cech, to fakt ještě říct nedokážu. Pravděpodobně ne, protože s tím je strašně moc práce, fanouškovský cech bychom dali možná někdy jindy. Ale tady ta V15 bude poslední můj server, nebo V16, bude poslední můj server, kde prostě pojedu od začátku a pojedu naplno. Protože já už to mám jako najetý od začátku i naplno, vys TV2 třeba. Ta hra už mi takhle úplně nemá moc co nabídnout na těch nízkých levelech, takže jako tryhard to bude ode mě pravděpodobně poslední server, pak možná třeba budou ještě nějaký série potom, o tom už neuvažu, ale jako tryhard to bude určitě poslední, ale za to fakt budu se snažit, aby aspoň do top 50 to nevím, ale do top 100 chci určitě, na tom mezinárodním serveru, ne na českým, ale na mezinárodním, takže to bude celkem těžký, necháme se překvapit, myslím si, že to bude moc pěkný. Taky bych v novém roce chtěl, nebo po novém roce chtěl streamovat tanky, protože ten včerejší stream měl hodně velký úspěch, hodně z vás se bavilo i ty, který tanky nehrajou, což jsem byl moc rád, třeba časem hrát začnete, takže chtěl bych streamovat tanky alespoň jednou týdně, dále bych chtěl streamovat Shakese, pokud bude co streamovat, aspoň dvakrát do měsíce, si myslím, že to je tak ideální, protože z toho Shakese není moc co streamovat, takže tak dvakrát do měsíce by mohl být stream ze Shakea, už na vysoký kvalit, no, už jakoby na finální kvalitě, kdy už jsem poladil mikrofon, poladil jsem zvuk a takové věci, prostě full. Bude to prostě takový profesionální streamex, ale jakože samozřejmě ze Shakea, jo, ale myslím si, že už ta kvalita toho streamu je poměrně dobrá. No a možná bych občas zastreamoval i nějakou jinou hru, což znamená Metin, a nebo co uvažu, ale co se bojím, že se vám rozhodně nebude líbit, že taky v souvislosti s V15 budu potřebovat poměrně dost peněz, abych to utáhl. To znamená, že bych se vrátil po novým roce k zpeněženým odkazům, který už určitě znáte, který jsem používal tak od března do srpna 2016. Potom jsem za to byl vyhejtován, tak jsem to dělat přestal, ale pokud si myslím, že bych promoval hry, které zároveň budu buď streamovat nebo točit, tak by s tím nemusel být žádný problém a vydělal bych si tím poměrně dost peněz, abych tu V15, respektive V16, mohl hrát fakt profesionálně. Takže to by byly ty plány do příštího roku, to znamená streamy z vodka, streamy z Shakese, Gold Series dotočit a potom tryhardit nějaký ten nový server. No a musím vás tady upozornit, že
Já rozhodně neplánuju dělat YouTube do nekonečna, to rozhodně ne. No a tak nějak jako uvažuju nad tím, že po prázdninách, což je daleko, což je prostě ještě 3/4 roku, možná mě už tady za tu dobu nebude nikdo dosledovat, ale po prázdninách už ten YouTube extrémně omezím, to znamená maximálně na pár videí měsíčně. Z důvodu toho, že budu v maturitním ročníku a prostě budu se fakt chtít soustředit na tu školu, jsem strašně špatný v angličtině, budu potřebovat vypilovat angličtinu, takovýhle věci. Takže ten maturitní ročník fakt chci věnovat škole a ne YouTube, ono se to nezdá, ale včetně odpovídání na komentáře, odpovídání na Facebooku, kontrolování, prostě ten YouTube, když se tomu věnujete, tak i jakoby nepotřebných věcí, ohledně těch nepotřebných věcí, které by si dělat nemuseli, ale stejně děláte, tak zabere strašně moc času. I pro mě, kdo točí prostě maximálně 2 videa týdně, takže... ale ještě uvidíme, jakože úplně seknout s ním rozhodně neplánuju, ale že bych třeba prostě ten maturitní ročník prostě třeba jenom každý týden jednou zastreamoval a videa by vůbec nebyly. Uvidím ještě, fakt vůbec nevím, to ještě ve hvězdách, uvidí se, jak to pro mě bude náročný a tak. Ještě teda poslední věc, co bych chtěl dodat k plánu do budoucna, nebo do příštího roku, tak pravděpodobně doufám, že se nic neposede a dosáhneme 10 000 odběratelů, což je super, což je můj poslední cíl na YouTube, protože 1 000 000 zhlédnutí na kanále už mám, takže ještě těch 10 000 odběratelů bych chtěl a to už je fakt úplně, víc už od toho nechci, já bych se nechtěl živit YouTubem, to vám říkám úplně na rovinu, mě by to tak strašně nebavilo točit z povinnosti a vydělávat si tím jakoby z povinnosti, ne přivydělávat si. To bylo fajn, jako přivydělek z YouTube přes ty prázdniny, to bylo fajn, ale přes ty minulý, že jo, ale... Jako rozhodně bych se tím nechtěl živit a rozhodně můj sen, jak si možná myslíte třeba, že můj sen je 100 000 odběratelů, není. Já jsem spokojený s těma svýma 10 000 a tak teď si je budu mít, tak to je vrchol toho, co chci a už prostě nechtěl bych víc diváků, protože s tím už prostě to přechází, že tomu YouTube, nevím, prostě dáváte tomu strašně moc času a už to děláte prostě z povinnosti. Takhle já to z povinnosti ještě nedělám, furt mě to baví, baví mě všechno, co dělám na tom YouTube, takže tak. Tím jsem chtěl říct, že 10 000 odběratelů je prostě hranice, která mě bohatě stačí, nic víc už dosáhnout nechci. No a za překonání této hranice bych chtěl udělat nějaký speciál, o kterým ještě hodně přemýšlím, protože vůbec nevím, co by to mělo být. Žádný dlouhý stream asi ne, spíš bych to udělal asi o Epic Eventu nějaký video, kde by, pokud by už hrál na V15, tak by byl třeba Epic Event z V15, pak ještě by mohl být S15 Epic Event a zase bych si třeba, jak byl speciál za 5 000 odběratelů, pokud se nevěděli, je na něm asi 1500 lajků, prostě strašná raketa, asi jedno z mých nejpopulárnějších videí na kanále, tak se můžete podívat, je to 50. díl 4. série, speciál za 5 000 odběratelů. No a něco takového bych chtěl udělat, že bych prostě třeba od Roba vydindal ještě jednu postavu bez podzemí a napůjčoval nějaký fanouškovský postavy ideálního Epic Eventu, že bych mohl i protáčet, že bych měl třeba 5 fanouškovských postav, pokud by mě někdo daroval a bylo by to video třeba na 2 hodiny, jo, video, ne stream, video. Takže a dal bych si s tím fakt práci úplně maximální, fakt zapojit nějaký ty... Řekněme tomu efekty, oni to efekty nejsou, to přechody, něco takového prostě jako fakt si s tím dát tu práci, všechno vypilovat, aby webka fungovala, aby informace tam byly, aby vám tam taky něco dalo ten speciál za 10 000. Takže tohle všechno je v plánu na rok 2017, já vám moc děkuju, pokud jste to zatím nepřitočili, protože kecám asi 8 minut. No a jdeme se pustit do hraní a jsme teda na S28, já nemám puštěný zvuky do sluchátek, takže ale zvuky by měly jet, o tom by neměl být problém. No a jak víte, tak no, jak, pokud jste byli na streamu, pokud jste viděli aspoň záznam streamu, tak víte, že jsem dodělal, jakoby dovybavoval věž. To znamená, že já už tady na všech pomocnících mám nějaký základní itemy, ale jakoby s drahokamama, který odpovídají tomu, co oni potřebujou, a se statama, který odpovídají. To znamená, že třeba VAR nemá věc na inteligenci. Prostě mám full vytuněný pomocníky, no a protože nemám okřídlený elixír, tak dneska půjdeme do stěnýho podzemí a zkusíme sundat nějaký to stěný podzemko. Tady mě padl drahokam na sílu, takže ten se bude hodit, no a můžeme tady ještě dát tady mazličkovský souboj, to asi nedám, že jo, no tak to bylo trošku bez šance. Ale to nevadí, no a vrhneme se do stínního světa, máme tady druhýho kostlivce a vidíte, že to dodělal Kunigunda, takže dneska jich pár určitě dáme těch stínných pozemí. Krásně padl prstínek na obratnost a máme level up 143, což je paráda. Já jsem se přes ten vánoční event hrozně natunil, dobil jsem 50 houbiček, abych měl na touhu, jakoby na 320 touhy, i když neměl jsem Griffina, takže zas tak efektivní to nebylo, tady ten prstínek je na houby, prostě já mám ty drahokamy tak dobrý, že potřebuju
věci se slotem, jinak jsou ty věci špatný. Tak, nemrtvý, taky odá Kunigunda, výborně, krásná práce a parádní helma na Kunigundu nám padla, no tak to je skvělá. Super, na 300, pecka, takže jak nebudu mít ten drahokam, tak ji nasadím a pojedeme se jak páni, když i teďka si to dáváme jak páni. Nasadil stivýho vampíra, už si zabojuju i já, protože Varmu nedal ani ránu a Kunigunda taky ne. Ovšem, já to bohužel nedám, takže dáme ještě jeden pokus. Teďka už Varm něco vzal, má taky a Kunigunda vzala taky moc pěkně, takže jsem stivýho vampíra dal. No a padl mi tady nějaký dáreček, mám další level up, on teďka hodně XP. Ale bohužel tady tenhle ten epic musím vyhodit, nemůžu ho přijmout, protože je prostě špatný, protože nemá slot. Tyjo, mě tady trošku, jau, tady mě něco bolí, něco by tam, no radši, nebudeme o tom mluvit. No a noční gůl, level 180 a yes, dali jsme i nočního gůla na první pokus a ring na mága, bohužel opět se nehodí, protože nemá slot. Každopádně jsme u smrtky, která je šestá v tomhle tom prvním stinným podzemí. A vzhledem k tomu, že hraju za mága a mám tady sebou ještě magickýho Marka, tak by nemusel by být úplně problémy dát, stačí, aby pomocníci hodně nakrytovali, což se zatím nepovedlo, nebo abych já teďka, stačí mi kritik, pokud dám. Bohužel jsem nedal, takže zkusím ještě jeden pokus, měl bych ji dát celkem bez problémů, no a tohle to už je prostě výherní pokus, je to doma. Smrtku jsme dali, no a máme epic, to je pěkný, ale opět bez slotu, takže musím vyhodit, je mi to strašně moc líto. Jinak věž bychom nějaký mohli zkusit, zkusíme i věž, uvidíme kam se dostaneme tady, a zkusíme i věž, možná už dneska dáme koláčka, což by bylo moc pěkný. Tak, tohle to asi nedám. Dám ještě kritik, takže bez šance, zkusím ještě jeden pokus. Ono by potřebovala, aby Kunigunda taky vzala trošku víc než bude doteď, takže dám poslední pokus na koštěnýho válečníka. Kostěnýho válečníka, ale tak. I faily se dějí. Koštěný válečník, to je pěkný. No a na pět hub zkusíme pana koláčka. Vůbec nevím, jako ještě jsem ho neskoušel s těma novýma itemama. Vůbec nevím, jak ho dávám, v jakým levelu ho můžu dát. Jako saty na něj mám dobrý, ale ten damage na té zbraní je prostě maličký, vzhledem k tomu, že se, teda, on je teďka perníček, dřív to byl koláček, tak vzhledem k tomu, že se perníček dává až o hodně levelů později, ale vypadá to hodně dobře. Teď teda Kunigunda nic nevzala, takže to bohužel nevypadalo, bohužel jsme nedali o 3 miliony, ale na to, že jsem nabral 144 nebo kolik, 145, tak mu beru, 145, tak mu beru dobrý rakety, hej, kdyby jsme dneska dali pana perníčka, tak by to bylo úplně neskutečný, ale jako kritiky má dobrý, jo, tohle bylo odáno. 50 tisíc a už mohu jít dole, ty kráso. Wow, 3,5 mega, tak pojďme. Pane perníčku, musíš, prosím. Ne. Prosím, ne. To nepřežiju teď ráno, to nepřežiju, že? Ještě, že mi dá kritik, ty vogo. Zase o ránu, prosím, perníku. 4,5 mega, to bych musel dát hodně dobrý pokus. Hej, on furt dává kritiky. On furt dává kritiky prostě. No. Ne, zase prostě, jeho jeden kritik. Tak jo, poslední pokus. A to... Jo, Kunigunda teďka vzala prostě 7 mega, ale ostatní dva pomocníci se nám to úplně vysrali a teď nám dali ještě kritik. No musel bych hodně zamákat. To si děláš prdele. Vážení přátelé, je mi to moc líto, ale o 10 000 životů jsme nedali pana perníčka. To je prostě v prdele. Jemu zbyde 10 000 z 16 milionů. OK. Tak jo, tak dneska jsme bohužel perníčka nedali, každopádně v příštím let's play padne na 100%. Já se pokusím, myslím si, že příští let's play by měl být, už bych měl mít houby, skoro na 100%, a měl by být 2. ledna, to znamená, že level 146 ještě nebudu, to znamená, že pana koláčka bychom, nebo pana perníčka bychom měli dát už v levelu 145, což bude úplně mega epický a neviděl jsem nikdy nikoho, že by ho dal pod level 150, takže na pana perníčka si myslím, že to bude hodně dobrý výkon, no a pak tady doděláme taky nějaký tady to pozemko, ty pevnost černých lebek, aby jsme nebyli za úplný trapáky, že ho dávám třeba až v levelu toho bose, že bych ho dal třeba až v levelu 155, to by bylo celkem trapný, takže tak, a potom se samozřejmě vrhneme v dalším display i na zbytek stinného podzemí. Dobře, jdeme na S15, kde bych vám chtěl bych vás pozorit na to, pokud máte hodně dobře natuněný mazlíčky, tak nezapomeňte, protože tady
nevím, jak se jmenuje, to mi asi neukáže, dobře, to mi neukáže, nějaký Raketkin, vypadá tak raketa, takže to bude takový Raketkin, něco takovýho, padá na Silvestr a na Nový rok v Temnolese, to znamená, že všem doporučuji tady se zaměřit na tady tu lokaci, to znamená Temnoles, večer a na Silvestr nebo na Nový rok. Tak to znamená, že já pojedu na Silvestr asi non-stop možná, takže já si ho určitě, i když jako, nevím, jak budu klikat, ale já si když tak udělám happy hour a určitě bych ho měl najít tady na S15, musím doufat. No a mám tady pro vás připravený takový zajímavý útok na Katarínu, která má celkovou úroveň světla 630. No a já ji teda jdu zkusit. Bohužel zemský element, který je myslím silný proti světlu, jo, myslím, že je, tak už jsem vypotřeboval, takže na něj musím mít taky se světlem, ale vzhledem k tomu, že ona by nemá ani všechny zkompletované mazlíčky, tak bych jí měl dát, uvidíme, jak to bude. No, padlo svět v hodě, světlo na má na stopce, wow. No tak teď jde o to, nakolika se má toho jednorožňa. A já se bojím, že ho má hodně vysoko. Uvidíme. Každopádně můj jednorožený bude mít rozhodně vyšší staty než ten její, protože mám všechny mazlíčky zkompletovaný a má ho na 70, takže Katarínu bychom mohli dát. Jo, to dáme. To není o tom, že bychom mohli dát, to dáme úplně bez problémů. Krásně. Porazili jsme prostě borku, která měla 630 celkovou úroveň, to znamená přesně vlastně víc než já, což je teda hodně dobrý, to už chce jako koule, to už chce skill. No a mrkneme tady ještě na Impulze, který má taky vyšší úroveň matičku než já a zabojuje si můj Hydroděst, to bude zajímavý, ale jo. Hydroděst a jednorožně jsem dal úplně v pohodě. Takže i tohle jsme dali, vidíte, že prostě když máte dobře nejvý mazlíčky, tak kosíte i lidi, kteří mají o hodně vyšší celkovou úroveň než vy. Jinak chtěl bych upozornit na to, že mi došel okřídlený, to znamená, že už jsem se propadl v pozici, protože tady nějaký separ, hned vám to ukážu. Krásně mě sfarmil, nemůžu proti tomu nic vytknout, každopádně až budu mít okřídlený elixír, tak se vrátím, nebo nevrátím, já asi půjdu na tu 10. pozici, protože teď mi tady předehnal Blaster, který asi po dlouhý době začal hrát, no a vidíte, že level 390, když má full elíky, tak jenom těžko ho můžu sundat, jenom těžko. Takže tak, no a já se zpětnu quest, no a pokud se bude na streamu, tak víte, že jsem tam zkoušel na postavě Nikolaj, kterou můžete znát už z mých videí, nebo je to fanoušky, jedna postava jednoho fanouška z mých videí, nebo právě z minulého streamu, že on měl level 385 a já jsem včera zkoušel dát na jeho postavě jak Helgora Pekelního, tak Honzu Smlouvaře, protože ačkoliv on je o 12 level vyšší, tak má stejný moby ve pozemí. No a rozhodně vyšlo z toho najevo, že mnohem větší šanci máme na Honzu Smlouvaře, jak já, tak on, takže tady toho Helgora Pekelního vůbec nebudu zkoušet, protože on byl o 12 levelů vyšší a bral mu úplně stejný prd jako já, to znamená maximálně do půlky. Takže Helgor Pekelný vůbec nemá cenu zkoušet, budem tady radši na Honzu Smlouvaře, jinak součástí toho speciálu za 10k, pokud toho Honzu Smlouvaře do té doby nedáme, bude jeho vyklikání jako naprosto určitě, protože proč ho vůbec zkouším, když nemám okřízený elixír? Tak to asi nedám, že? OK, tak to by bylo asi všechno, protože nemá cenu zkoušet prostě útočit na něj, když nemám ani slepičák, to by bylo strapný, nebo je to dost strapný ty pokusy, no a vzhledem k tomu, že už jsem tady všechno prošel, tak by to byl asi konec videa. Takže moc vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, pokud se vám líbilo, rozhodně dejte like, rozhodně se vyjádřete k nějakým těm bodům do budoucna, o kterých jsem hovořil na začátku videa. No a my se uvidíme v novém roce 2017 u 14. dílu z naší Gold Series, který by měl na 89,54% vyjít 2. ledna. Takže se mějte a užijte si Silvestr, moc se nebožerte. Já se taky moc nebožeru, slibuju. No a prostě užijte si to, bude to velká party. Mějte se a zatím, čau.